Dej mu! Dojo, kurva! Ty pičo, Marťa, dělej, dáváte ho! Ty vole! Budeš mimo rinka, sejmu tě. Nemáte někdo popcorn? Dej mu, Marťo. On to bere vážně a Marťa se mu směje. Marťo, dej mu, vole, pořádně. Neboj se ho, normálně mu dej pěstí do ksichtu. A zase ty tam dej ty ruce, no a furt. Musí být rychlejší, než ho nasadil tam paradám, dělej. Dělej, Marko. A tak to... Dej mu, dělej. Do ksichtu musíš dělej, pořádně, dávej. Ještě můžu nahrávat 5 hodin, tak dělejte. Hej, dáme pauzu, pojď Marko, jsem. Uhýbej tomu, Marko, uhýbej tomu. Odbyčo, než to ruku tam dá, vole, tak huneš. A co, ty mu někdy ze sporu, Marko, jak si dal tak? Ze sporu, dělej, ze sporu mu dávej. Ne, to ne. Marko, náser tomu. A nesměj se tomu. Dělej. Tady přijdu. Tady jo, nelegální zápasy, vole. Za chvíli přijde kriminálka, vole, na nás. Ze sporu, dávej, dělej. Koleno, Marko, dívej se na něho, dívej se, prostě mu dívej do očí. To bych se nedíval. Dej si tam ty ruce, dostaneš do písku zas. Ty vole. Teďka se nasral, ne? Nechte to už, kurva. Marko! Vrchu, ze sporu, Dobré, Vy jste mimo ring, kurva!